Takže servus lidi, zdraví vás Pimps. Zdraví vás Šavo. A dneska jdem strašit lidi. Kámo, ty si děláš piču, vole. Co se děje? Zavolejte někdo, já mám auto tady za rohem, počkejte. Jo, počkejte. Hej, kámo, co se děje, vole? Davide, ty jsi to dojebal, do piče. Úplně jsi to dojebal, kámo. Ty si děláš piču. A co se stalo, vole? To se nejkračí, prosím, zavolej to se. Zvedněte ho a pojďte. Pane, pro na nosice, jo? Slabý srdce nebo co? Kontakt nebo něco, mě hnedka jdem za vama. To je v piči, vole, to je v hajzlu, vole. Myslím, že v pohodě, vole. Kámo, vole, doufám, že bude nejvíc klidu, vole. To je úplně v hajzlu, vole. Hej, co z toho může být, kurva, vole, co mu hlasovat sanitka, vole, proč já taky nevím, proč. Vole? Co ona tam vlastně mám udělá, vole? Měla dojet sanitka prostě. Kámo, ta sanitka by dojela za půl hodiny, vole. No tak ale minimálně by ho tam mohli třeba ošetřit. Jo, vole. Já mám fakt špatný pocit z toho, mám fakt z toho špatný pocit, kámo. Hej, jestli mu fakt něco bude, vole, tak si... Ty pičo, vole. Do piče, vole, protože tady červená, vole, kurva. Hej. Kde jsou, vole, vůbec? Já nevím, to je špatný, když se něco stane, vole, tak se vždycky stane na hodinu. Posraný Brno, vole. Úplně ty pičo, nás tady zmlátil, vole, tím farka, vole, úplně mě to sere, vole, už přestanu na taky, to ty. Dobrý večer, volám skrz to. Jo, on umřel. On umřel, já umřel. Prosím. Doktora ne. Jako bys ti neřekla, vole. To je v piči, vole. Dave, pojďme si tam. Dobrý? Hej, kámo. Kámo. Tací, kokotí, vole, ale tací, vole, hej. To je úplně vtipné, vole, no mega, vole, mega vtipné, vole, už jsem. Hej, vy jste úplné piče, vole. Hej, z toho to se, vole, nedělá prdel, vole. Dave, v klidu, vole. Dave je v pohodě, o to tady šlo, vole, tobě. Kam jdeš? Kam asi, nevím, do piče, nevím. Jdeš pěšky dom? Dave! Dave! To je moje mamka s taťkou jinak. Tvoji rodiče, vole. Jo. Jo, jo, jo. Sranda. Však si to vrátíš. Škaredě jim to vrátím, moc jim to vrátím. Chudá. To je možný, vole. Hej, jste úplně... Hej, kámo, skvělý. Takový fantový, vole. Jsi se všiml, že jde natáčovat celou dobu? Hej, vole, jak si mám něčeho všiml, když jsem byl v hajzlu. Jestli se ti video líbilo, neváhej dát like, odběr, koment a sdílej to. A hlavně odebírej kluky z show, hlavně Davida. Protože to je brutálně nasranej. A aspoň vidíte, že není dobrý mít kamarády Pimpsáky. Takže OK, uvidíme se další pátek s novým videem a servus, Bertku.